Jsme u sport fotbalu, jo. Tady vám ho ukážu. Po pádu vrtulníků a poté, co se našlo pět těl, se jo, tamhle. Po šestém člověku, který byl na palubě jednoho ze strojů. No, bublina kybernetické mě na tento týden zdá se splaskla. V kurzi totiž bílá nákladního auta, které narazilo do svodidel, je tady pomalý provoz. Trasa Plzeň-Klatovy hlásí nehodu v Dechtíně a jestli se tu Kivadlově, no a v Praze se pak stala nehoda v Žitné ulici na křížení s ulicí.